Jubilejní 15. ročník akce Ostrov plný fotbalu se odehrál v sobotu 22. června na zdejších trávnících. K akci bylo počasí milosrdné. Od rána totiž silně pršelo, ale brzy se vyčasilo a celý turnaj nakonec proběhl bez problému. Je to určený pro děti od 6 do 13 let, je to 6 turnajů v 6 kategoriích a většinou hrajou ten turnaj 7 až 8 mužstev. To z celé České republiky, nebo středočeský kraj, bývalý západočeský kraj, Ústecký kraj, takže jsou tady Teplice, jsou tady pražský týmy, samozřejmě z Karlovarska, Slávy, Karlovy Vary, Baník Sokolov, z Plzně, takže má to takový širší dosah. Akce je vyvrcholením sezóny a také poděkováním pro všechny, kteří během roku klubu nezištně pomáhají. To gro, to se už vlastně organizuje od začátku roku, od ledna, kdy zvete manšafty, tak je to na pár lidech, ale já musím tady Ostrov pochválit, protože je tady spoustu šikovných lidí, kteří pomáhají okolo, ať už je to se scháněním sponzorů, se scháněním různých cen, jsou tady maminky napečou buchty, prodávají se tady buchty, které potom použijeme pro potřeby mládeže. Takže těch pomocníků tady je okolo spoustu a je to hodně i věc rodičů, který nám chodí pomáhat. Určitě musím poděkovat městu. Kdyby město nepodporovalo Kopanou tady v Ostrově, tak by to asi nešlo dělat a město nás hodně podporuje. Máme tady krásný areál, takže město určitě, samozřejmě dostáváme na základě nějakých dotačních programů peníze z kraje a přispěl nám i Karlovarský a okresní fotbalový svaz na tuto akci hezkou částkou a pak samozřejmě jsou to tady potom ty privátní peníze, které nám pomůžou nakoupit spoustu hezkých cen a medailí a všeho okolo. Uplynulá sezóna byla pro ostrovské fotbalisty úspěšná. Máme 9 kategorií od těch nejmenších až po dorost. Mladší, starší žáci dokonce vyhráli krajský přebor. Dospělí Bčko na druhém místě v krajském přeboru a tým jako nováček se umístil ve středu tabulky. Takže my jsme maximálně spokojení a chceme samozřejmě pokračovat i v příští sezóně. Do příští sezóny novinka budeme zakládat dorost 2, mladší dorost. Takže budeme mít 2 dorosty, to jsme si už tady dlouho plánovali a přáli, tak věřím, že to zvládneme a že těch dětí na to bude dost. A samozřejmě scháním trenéry, jo. To je pořád, vždycky je to o těch lidech, zázemí hezký, ale musíte k tomu mít správný trenéry, aby je něco naučili taky. Na turnaji domácím nešlo primárně o co nejlepší umístění, ale o to, aby si na velké akci zahrálo co nejvíce jejich svěřenců. Přesto domácím cinkli 3 bronzy v kategorii 2011 až 2012 a 2013 a 14. FC Slavia Karlovy Vary vyhrála první místa ve 2 kategoriích, stejně jako FC Rvěnice Jirkov. Po jednom triumfu brali malí fotbalisté z SKJ Junior Žatec a FK Teplice.